Dluhy na nájemném řádu několika stovek tisíc eviduje Vsetínská radnice ve svých nájemních bytech. I proto Rada města projednávala koncem minulého roku opatření, které by měly zlepšit platební morálku některých nájemníků. Rada města měla 35 smluv k projednávání. Jednalo se o to, že jsme zhodnocovali, zda lidé dodržují a platí řádně nájem, zda nepoškozují byt, takže v tuto chvíli 24 nájemníkům byla zkrácena doba na 6 měsíců, 12 nájemníkům byla pouze na 3 měsíce prodloužena doba nájmu a to z toho důvodu právě, že si neplnili své povinnosti. Zkrácení nájemní smlouvy je první krok, který radnice dělá pro zlepšení situace. V těch dalších už se ale může jednat o ukončení Nájemní smlouvy a vystěhování. Problémů může ale nájemce předejít díky programu terénní služby v Setínské radnice, zaměřené na pomoc lidem v oblasti finančního hospodaření. Pomoc tomu člověku, aby se naučil sám zvládat své problémy. To znamená, nebyl zadlužený, byt nám nedevastoval případně si našel zaměstnání a vedl takový ten řádný život, jak to známe my. Je hodně co tady v to, tu, to, službu? Je, je poměrně dostateréní, služba je vytížená na 100%. A samozřejmě i tady jsme připraveni na úřadě, máme, jsou kolegyně, které jsou ochotné pomáhat a pomáhají těm lidem, ale ti lidé o to musí stát. Aktuálně eviduje v Setínská radnice dluhy 83 nájemníků za více jak 300 tisíc korun. Kolik je to nájmů třeba? Je to v podstatě tak jeden nájem a případně ještě u některých to vychází necelý, protože jedná se o poškození bytu, které musí uhradit, odstranit závadu a uhradidy. Radní na svém zasedání rozhodovali také o přidělování dvou startovacích bytů, které jsou pronajímány ve zvláštním režimu na dobu jednoho roku s možností prodloužení smlouvy na maximálně pět let.